Tomáš Bábek, dráhový cyklista a do Tokia pojedu s cílem rvát se o medaile. Hej, stop, brzdi, brzdi. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Baví mě ta rychlost, to bezprostřední spojení s tím kolem, protože tam není nic navíc na tom kole. To znamená, jak šlapu díky tomu jednoduchému převodu, tak rychle jedu. A to mě na tom strašně baví. Navíc je to v bezpečném prostředí, na klopené dráze, uzavřeném okruhu. Nejsem úplně takový ten klasický silák nebo dynamický typ závodníka. Myslím si, že to je asi z toho důvodu, že jsem hodně zarputilej a že mám takový dost závodnický srdce. To znamená, že třeba na tom tréninku to není pokaždé úplně ono, ale když je fakt do tuhýho, tak se umím docela kousnout. A když se to všechno sejde a zadaří se, tak je to, myslím si, ten hlavní zdroj toho, proč se zadaří toho úspěchu, protože se rvu až do konce, i když třeba co se týče fyzického potenciálu, většinou na startu nemám nejvyšší čísla. Byl jsem na olympiádě v Pekingu, kde jsem startoval v týmovém sprintu. V roce 2011 mě srazilo auto a utrpěl jsem vážná zranění a vlastně jsem potom bojoval o život v nemocnici. Nakonec se zadařilo a přežil jsem to. A první, co jsem si vlastně vyslechl, bylo to, že na kole už si nezajezdím. Ale vzhledem tomu, že jsem takový mezek, tak jsem to jedním uchem poslechl a tím druhým jsem to hnedka vypustil ven. A když mě potom za měsíc a půl propustili z nemocnice, tak jsem okamžitě běžel na Duklu, já jsem tam spíš dokulhal. Vzal jsem si tam trenažér a kolo a upnul jsem ho do toho trenažéru a na zahradě jsem prostě jezdil, točil nohama a pořád jsem věřil tomu, že to půjde, a ono to bohužel nešlo. Asi rok a půl jsem se vracel zpátky, než se to podařilo, než jsem měl nějaký první úspěch, dílčí. Mě pomohl asi nejvíc test na dynamometru, který mi ukázal, že vlastně ta poškozená noha má pořád o pár procent vyšší sílu, a to mě utvrdilo v tom, že ta možnost tam je se vrátit, a pak se začalo postupně dařit. Ale největší zásluhu na tom asi má to, že jsem ten soud, který nade mnou byl vyřčený, nepřijal nikdy na 100%, i když mě hodně nalomil. Když tady vidím, jak jede Tomáš, tak si vzpomínám na to, jaké to byl takový chroust. No, a byl velmi dobrý. No, jo, on byl nejenom na ty sprinty, ale on byl dobrý, dá se jít na všechno. Jiří Daler byl můj první velký trenér a bylo to v kadetské kategorii, když mi bylo 14-15 let. Z nějakého důvodu jsem zřejmě byl jeho oblíbenec. Určitě si pamatuju, že v těch dorosteneckých kategoriích jsem byl takovej jako, jak možná říkal Jirka Daler, chroust, takovej kluk, který se o sebe hodně bál. A ten život vnímal možná trošku jinak, než ho vnímám teďka, když jsem si prošel něčím těžkým. Po tom úrazu jsem ten pohled na svět trošku změnil. Nezabývám se tolik blbostma, jak jsem se zabýval dřív. A to si myslím, že i ten Jirka viděl. Jsem vyrostl v tom, že je potřeba pořád makat, pořád podávat maximální výkony. Říkalo se, co bolí, to sílí. V ten moment mě to donutilo k tomu, abych to začal řešit, abych mohl zase začít jezdit. Myslím si, že pro každého je velmi důležitý, pokud chce od svého těla výkony, tak tomu tělu musí něco vracet, musí se o něho starat. Nicméně jsem potom začal bojovat dál a schylovalo se vlastně k olympiádě v Riu, kam jsem nejel. A já jsem vlastně byl takový částečně rozhodnutý, že možná potom už skončím, ale chtěl jsem tomu dát ještě jeden rok a právě ten rok byl můj nejúspěšnější a začal jsem vlastně dělat výsledky, o kterých jsem předtím ani nesnil. Takže možná, že jsem věděl, že teďka už v podstatě o nic nejde, že už si to jenom zkusím a užiju, tak mě potom vystřelilo úplně jinam, než jsem do té doby byl. No. Já jsem potom, jak jsem měl ty dobrý výsledky, dostal vlastně pozvání do Japonska, kde jsem strávil 2 roky. I když jsem za tu zkušenost velice rád, vzalo mi to teda hodně sil a najednou jsem se vlastně rozhodl z toho Japonska odejít a soustředit se na kvalifikaci na olympijské hry právě v tom Tokiu. Budu závodit v Keirinu, což je moje hlavní disciplína. A Keirin
je velice nevyzpytatelná disciplína a udělám všechno pro to, aby to dopadlo tak, že budu odcházet spokojený. Mě docela potěšilo a překvapilo, že mi Jirka Daler řekl to, že je důležitý, abych do toho závodu šel jako zdravě, nervózní, ale nedělal si velkou hlavu ze všeho, nenechal na sebe působit ten tlak. Já bych byl rád, kdyby dovezl medaili, protože já bych se rád podíval, jestli je tam má hezčí nebo je. Přestože to v období, kdy vlastně měl to zranění takový, přesto to překonal a dá se říct, teprve potom dělal ještě ty větší výsledky, tak to teda svědčí o tom, že musel, dá se říct, že musel makat. Hlavně mi popřál, abych měl štěstí, protože to je to nejdůležitější. A pokud to štěstí budu mít, tak se zadaří. Pokud ne, tak budu vědět, že jsem pro to udělal maximum. Jsem Tomáš Bábek a jezdím olympijsky. Naplno. Když nebudeš sledovat naše videa, tak příště na kole píchneš.